Takže čus lidi, já jsem Flekor47, vítám vás u dalšího videa a dneska tady se mnou Adomac 1. Čau. Čau. No dobrý. Čau. Naschle. Samý blbý auto. Půjdeme někam nahoru, tady koukneme, kde A dneska jsme. bude Gangstar Vegas. Jsme někde dole. Takhle dole. Já to ze mě srovnám. A ty natáčíš? Jo, my se budeme potřebovat dostat nějak sem. Takže autíčko. A řekni ještě, co to je za hru? Gangstar Vegas. To nikdo nepozná. Pěkný. Ale třeba, kdo tady toho někdo nezná, tak abys mu to řekl. Třeba, kdyby se mu to zalíbilo. Viděli jste to? Taková rychlá motorka. Hej, a jedem na to, na letiště, jo? Jo. Ne, jedu to, prodat motorku. Hej, já tady mám motorku. Chudák holka. Já tady mám taky Životou. motorku. Já tady mám tam toho Harley, nebo co to je. Já tady mám takovou tu rychlou. Vím. Takovou tu moderní. Zelenou. Závodní. Teda, žlutou. Tohle, já jsem se tady vybagal o kůželi. Vážně. Budeme nádherně jezdit. 7000! Nebo 2000, ne 2000, no 2700 za takovouhle. Hej, mám sem vzít helikoptéru nebo stíhačku. Stíhačku. Že jo. A letíme. Nebo tam dám nějaký velký auto rychlý. Hej, kámo, já padám. Třeba toto. A už ne. Omega, takhle hezký auto, to uvidíte na videu. Hej, já přestanu na tom. Na pyramidě. To bych nedělal. Na to dám. Hej, kámo, já jsem na pyramidě. Mhm. Kolik? 69! Takový auto za 69 300. Děláš si ze mě cecky. Hej, kámo, já jsem na špičce. Děláš si ze mě cecky. Hej, kámo, taky jsem doletěl letadlem. Já jsem na špičce. 52 000 za půl hodiny. Kámo, to je hustý. Hej, kámo, taky jsem doleť. Jo, teď já už tam jedu. Na víš co? Pyramidu. Na pyramidu. Ne. Na to. Já jsem dal na špičce Vy pyramidu. víte co? Jo, letiště. Na hangár. Já jsem na špičce. Jupi, já skočím. Ne, to jsem neměl dělat. Tak dobrý, včera porazím Palmu a dneska ji neporazím. To co je za heky? To, viděl jsem tady lítací balón. Někde tu byl lítací balón. Já tu mám stíhačku. Tu žluto-modrou.
Hej kamo, Já už mám tady letím na tajný pyramidu. balíček. Šletím na pyramidu. To prdele. Viděli jste to, lidi? Co to Nic jsem z něho bylo? nedostal. Co to bylo? Co to bylo? Kamo, já jsem umřel. Já taky. Ale jako úplně tak blbým způsobem. Kamo, co to A jak jsem bylo? umřel? No to uvidíš na videu. To si děláš cecky. Děláš pěknou si ze mě písničku. srandu? Hej, kamo, já jsem normálně, a už na té špičce je 500 korun. Já je nepotřebuju. Co? Za co? Za co mám jednu hvězdičku? Ale oni jsou tak dementní. Nevím, Mě nenajdou. asi bylo blízko Poldové. A já někoho přejel. No, to mě taky Tam je vždycky taková honěj. cute otočka. Když někoho přijedu. Taková cute otočka. To jsi měl vidět. Počkej, myslím, že to zvládnu. Hej kamo, já jedu to. Já jedu do garáže. Mám dát auto. Já už tady jsem v garáži. Já mám takový to černý. Já vím. Holka, A to jsem sehnal na parkovišti. $45 000. Tak to si tady jdu zaparkovat, to autíčko moje hezké. Ještě tam je záchranka. Hej, on mě jako naboural autíčko. To, co bylo za bug? Ty máš tak dobrý video, nebo já mám tak dobrý video. Ale hrozně jako, že dobrý. No 6 000. Hej kamo, 52 500 za to černý auto. No to jsem měl taky nějak tak kolem. To možná uvidíš potom. Yes, mám hodně korunek určitě. Kolik máš? Jsem bohatý kočičku. 118 000. Já mám nějak kolem 90. Kámo, hustý. Dobře mi, co? No díky mě bys to ani nevěděl, takže buď ticho. Hej kámo, já můžu za video. Jedu v Tady protisměru nějaký jako černý- správnej blbec. Co to bylo? Ty Hej kámo, ty já máš tak pojedu. dobrý, já mám tak dobrý video, když se na to ty budeš koukat. O můj bože. Jo. A musím tomu dát like, co? Jo, protože jako takovýhle bouračky se jen tak na silnici nevidí. Kdo má silnější Hej auto? kámo, já mám ještě pěkný auto. Ona ta holka, co tam sedí, ona měla... Takovýho jako Jeepa. Jo, myslíš takový černý celý? 8 000 jenom. Tak to nebyl. Co takový do pěkného to neber. Jo, Ale já už jenom vím, co ještě myslíš. pěkný ten Jeep. Já vím, co myslíš. Je úplně bílej. Má vzadu Je úplně takový kolo. bílej. Má vzadu kolo. Jo. Jo. Tak to vím. Tak to si můžeš koupit za 46 000. Ale to auto, jakoby, si můžeš koupit. No, budeš No, mít. právě. Koupíš si, jo? Hej kámo, Poldové, já si nebudu brát, co? Jo, ber, ty jsi taky hodně dobrý. A musíš jim nějak ujet. Hej kámo, černý auto. Já mám černý auto nějak kolem 50 000 asi. Já se jdu projet. Hej kámo, ono zmizelo. Když ti ujede, tak si zmizí. Hej kámo, modrý. Modrý je Lambo. Který? Takový modrý jako. Který myslíš? Je vpředu úplně placatý a vzadu takový, má takový jeden černý pruh
Takhle nějak No je asi to vypadá. prostě jak... Oh my god, to je mega. No, My takový- jdeme úplně stejně s tím autem. Jsme jeli úplně stejně. Prostě hezký auto. To je nějaký galpovno, nebo... Gunpowder. nějak. Gunpowder. Já ho budu Ne, já pronásledovat. nevím. Ale je prostě pěkný. Proč ne? Hej kámo, to jezdí mrtě rychle. To Já už s ním jsem jedu tady, taky. a to jsem byl dole úplně. U mýho domečku, ale to už jsem tady. 52 000. Super. A tak je mrtě rychlý, já za video. To ber. Kámo, to je mrtě rychlý. Počkej. Jak nemůžu? Můžeš. To video ti nejde zmáčknout. Já tomu zmáčknu. Mě se o chvilku načítá. A pak mi tam napíše, please check. Ale tady jsou... Adame, víš to, že tady u toho hamburgeru jsou záchody. Já vím, Oh my god, to je mega. Tady jo to je- nevíš. Tam jsou i to takový... Hej Tohle. kámo, já tady přejedu. Já si vezmu tady to a jdu je zabít. Ha. Já tady přejíždím někoho. Ha. Hej kámo. Po mě jdou půl dole. Hej, kuchaři, kde seš? Co je tady to? To má být jako normální jídlo, nebo Hej jako kámo, co to? oni byli v burgeru půl dole. Co to je? Burger. Kde je burger? Někde. Naschle. No už mě nehledaj, zase. Počkej, jak dlouho už točím? Už točím. A ty jsou hustý ty záchody, co? Už točím 13 minut. Tak asi už to ukončíme, co? Tak jo. Já se na vás budu těšit u dalšího videa a zatím čus!